A nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Michal Novotný. Michal Novotný je český herec, kdyby to náhodou někdo nevěděl, člověk nikdy neví. A Michal Novotný, ale jsem koukal, že se s tím trošku zápasí, přestože jste byl tolik let na Vinohradech, že o kolik let? No, 20 let. 20 let? No, no ale teď tam nejste, teď jste na volný noze. Teď jsem na volný noze. Na volný noze. Ale všiml jsem si, že tam máte takový ten motiv, který k tomu patří, že jako chlap s tím někdy zápasíte jako s profesí, jestli je to to pravý. Trošičku občas s tím bojuju, no. No, takhle, ono s věkem se to zhoršuje. Zhoršuje, takže lepší no, už to nebude. No ne, tak člověk, když je mladý, tak herectví je svým způsobem druh rozpustilosti. Pak když jako je člověk starší a starší a starší, tak zaprvé začíná problém, když přijde mladý režisér, že jo? No. A řekne vám, že se mu zdáte nějaký utahanej. No a pak je tam i nějaká absence takového mužního, jak si postoje nebo piedestal nebo něčeho takového, nevím. No, já to mám tak jako hozený v sobě, že pokud s tím uživím rodinu, tak dobrý. No. Ale teď poslední rok jako mám čas o tom přemýšlet a to není dobrý. Já vím, ale tenhle rok se přemýšlí o kde jaký profesi, rozumíte? To je na druhou stranu pravda. Já to mám zase lehčí o tom, že mám doma malý děťátko, Viktorku. Jak starý? No budou jí rok a tři čtvrtě, takže já mám o zábavu postaráno. Jsem vlastně rád, že tady... No ale ona skoro nic nepotřebuje. Jo, myslíte? No rok a tři čtvrtě, tak... No, na odrážedle už se jde schody na Letný. Na to odrážedle. Není... No vidíte, máte odrážedlo, žijete si dobře. To dostala od dědečka. No. No, ale já jsem rád, že tady vidím diváky, vidím vás a že můžu mluvit jako... No, tak to je tady jako... v rozvitých větách, protože promiňte to, že já jsem zvyklý teď z domova na ten jazyk náš s tou Viktorkou, takže dělám na ní film. Jo, tuhle byla v koupelně a zjistila, že to neudělala do plínky tu velkou potřebu a dělala. Jo, tak prostě no, spolu komunikujeme vlastně takhle. Ono je jí rok a tři čtvrtě a vy jste z toho rok s ní doma teda? Ano. Takže to vlastně... No to je nápor. Při vší tý hrůze já jsem vlastně úplně nadšený, protože jsem nepřišel o první sezení, lezení, zoubky, chození. Vývoj toho dítěte máte toho kompletní. No, je to no, tak to je takhle. My jsme takhle objevili jaro, leto, podzim, zimu. Jo. Ano, jako jak zraje ovoce, jak začínají květy a vypadá to, že to bude zase tahle runda znova, jo. Což jsme tušili, že to je, a my jsme to taky nikdy pořádně neviděli, nebo málo, tak to jsou objevy těch sezon. Ale na druhou stranu, tak vy jste byl na Vinohradech, tam jste hrál 20 let, to takhle odejít, to je vždycky bolestný trošku, ne? Je to bolestný a do dneška se mi jako malinko stejská, ale mě nějak jako se povedlo, že mi osud seslal pak do toho profesního života příležitost jinou partičku, kterou mám moc rád. A vlastně já jsem na těch Vinohradech nějak přestal být šťastný. No. A říkal jsem si, že prostě, když to člověk nedělá s láskou a no to není, chutí, tak to asi nemá smysl. No. Ne, to nemá. No a na druhou stranu, ale tak vyhrajete v několika těch seriálech taky takových, což má tu daň, že jak vy zmiňujete, že si vás někdy považujou za doktora, že jo? No tak to miluju úplně, když mi někdo říká pane doktore, tak jsem říkal, buďte rádi, že nejsem doktor, no. Já vím, ale tak oni si vás tak identifikují, tak já to neznám. Já bych určitě hrál nějakýho doktora, kterýho by nenáviděli, i když vy toužíte potom hrát negativní role. No, protože mám pocit, jako že ty grázlíce se hrajou líp. Já třeba v té ordinaci... Pardon, jestli... Můžete říct. Jo, můžete říkat, co chcete. Jo, tak je to dobrý. Tak se to pak vystříháme. Tak tam jsem hrál, ta postava mé byl vlastně takovej hodnej kluk, takovej správňák a co s tím, že jo? Já vím, no tak co s tím, počkejte, tak jako ono, když hrajete ty negativní pořád a já o tom něco vím, jo. Tak to nejpozitivnější, co můžete hrát, je blb, že jo, ale... To už se mi taky povedlo. No, ale ono, nezapomeňte, že lidi si vás tak identifikujou. Jo. To je... Má takovou nepříjemnou daň v sobě, že si pak myslí, že jste grázel opravdu. Děkuju úctivě. Prosím. Já jsem, ne, takhle, já, mě to vlastně nějak jako nevadí, tu postavu jsem hrál moc rád, ona teďko, myslím, ve výkonu trestu, ta moje postava, ale
říkám, jediný, na co jsem byl vždycky hodně alergický, tak když mi někdo říkal pane doktore, protože my jsme při tom natáčení tam měli skuteční lékaře, který nám radili co a jak, a já jsem se před nima malinko styděl až tak, že když jsme natáčeli první operaci, tak já jsem si pánem protrh rukavice, jakou jsem měl trému. No to ale se vám nedivím. No. To neděje. A já třeba k doktorům jsem strašně submisivní, podlejzavej. Jako. No tak jistě. Máte to taky? No to samozřejmě. Když řekne doktor, skočte z okna, tak já jsem venku v tu ránu. No já jsem si opovážil teď jakoby oponovat jednomu panu magistrovi, který mě radil, jak cvičit na blbý plotínky. Říkal, no pane Novotný, pro vás jako nejstrašnější pohyb je ohýbat se. Řekl, no, to mám udělat s tím malým dítětem. Tak vy se tváříte, kdybyste se o to dítě staral sám? Ne, to samozřejmě ne, to jsme na to dva. No ale jako, já si to teď jako užívám, že jo. Furt jako doufám, že někdy ještě budu zase jako ale jste na půl spaní na to, ne? No ještě, to, samozřejmě. Tak, no tak vy říkáte, jak se ohejbáte a zoubky a všechno, ale žena je doma. Je. No, takže máte to. Servis plnej zároveň, ne? No, samozřejmě. Kdo vaří u vás? Já. Prosím vás, vy jste nějaký malinko jako utlačovaný, nebo co? Ne, tak to máme tak jako rozděl, ona vrtá díry do zdi a vařím, no. Jo, vy máte tenhle prohoz. Ne, tenhle prohoz. Já to znám tyhle dvojice, no, že ta žena zastane ty technické věci. Ne, tak jako já třeba jsem zoufale nepraktický v tom objednávat něco do domácnosti, vymýšlet, jak to bude celý vypadat. Jo. Tak to děkuju svojí paní, která na to má vzácný dar, že to dokáže vymyslet a dá to dokupy. Ona to i zrealizuje? I to je schopná zrealizovat, jako, tak samozřejmě jako netahá pak těžký nábytky, to samozřejmě no, udělám já, ale... No. Ale že vám řekne, odkud, kam to máte no, otlačit. Přesně tak. No zatím to, z toho nejsem nadšený z toho vztahu zatím. Ale, tak já vám zlepším něčím náladu, já jsem vám tady přines, protože jak vás tak sleduju, tak já vidím, že máte pozitivní vztah k jídlu. To mám, což no. Na rozdíl jako ode mě to na vás není tolik vidět, tak tady jsem vám přines takovou dobrůdku. To bude, až bude třeba večer honit mlsná, je to jo, takový ježiš, jako tak to děkuju. Domácí hodně dobrý. Jo. Nevíte, co já mám? Já se chytil opak anorexie. Jo? No. Já si pořád připadám strašně hubený. A každý den si říkám, že jsem zase zhubnul. To vám začínám mít o sebe strach, tak jím hodně, aby se mi něco nestalo. Je to úplně obrácený syndrom, než mají anorektici. Prostě se láduju a říkám si, dobře děláš, abys měl rezervu, kdyby se něco přihodilo. To já bohužel mám úplně jako špatně metabolismus. Já jsem tady dokonce poslední měsíc vynechal úplně pečivo, nepiju mlíko, takže já jako vám to pak budu těšit tohleto závidět. No. Jako dávám si, protože... A proč jste to udělal? Někdy protože vám jsem tlustej prostě. No ale mlíko nebude na to jako no, úplně prej to není dobrý kravský mlíko, jak se dává místo toho sojový. No, no a to sojový je takový jako mlíko. No. Mně je to bohvěčo. No, to je jako mlíko. A druhá věc je, ono to není prý zdravý takhle kvůli tomu, že tam je ten tuk v mlíku, ale jako já jsem přestal plít mlíko od té doby, co samo mě dalo najevo, že pro mě není dobrý. Aha, to mě to chudí. Já jsem si v domnění, že žiju zdravě, tak jsem si ráno dělal vločky s mlíkem. No. V průběhu dne jsem vypil 10 kafí s mlíkem, večer jsem si dal zase něco jako jogurt s něčím, s ořechama, s medem, jo, že to je zdravý. No. A pak jsem zjistil, že jsem za den vypil litr a půl mlíka, sežral 300 gramů bílého jogurtu. Ale dělalo vám to nějaký potíže? No, jako já jsem si říkal furt, protože přece jenom s tím dětskem jako hodně běhám. Jo. No. A tak jsem říkal, ty jsi furt tlustý jak prase. To není dobrý. A říkám, v čem to no, říká, nežiju nezdravě, jako nejím nějaký jako sladký, smažený tohleto. A nejde mi do hlavy, tak jsem prostě říkal, musím na to jinak, no. No ale počkejte, měl jste nějaký potíže? Jako? Potíže ne. No tak, to já měl obrovský potíže. Já zatím potíže ještě neměl. No a šlape vám to dobře vztah? Jo. Jo, tak to jste taky dobrý, protože někteří zjistili teď, že se k sobě nehodějí vůbec. Tam je jako zásadní věc to malý dítě, že člověk opravdu nemá čas jako řešit nějaký jako jo, marginálie pravda. A blbosti, že opravdu se stará o to, aby to děcko mělo každý den nějaký program. To je pravda. Takže na blbosti není čas. No to je pravda, ale zjistil jsem, že spousta dvojic zjistila, že vlastně žasnou, jak k sobě vůbec přišli. Protože teď, když jsou vystavený tomu soužití intenzivnímu, ono je to náročný, že jo? Některý na to třeba nepřijdou celý život, tak zaplať pánbu, že na to přišli. A nebo by na to nepřišli, kdyby nemuseli spolu být takhle dlouho doma. No. No, tak a... když to nemá nějaký zásadní pak následky, tak si myslím, že to je i dobře. No a tak druhá věc je, že tak zůstanete u toho jednoho dítěte? Pff, kdo ví? Rozhodne žena? Vlastně. Jste o tom někdy rozhodoval? Já? No. No to mě nikdy nenapadlo o tom přemýšlet. Myslím si, že to tak nějak je na nich, no. No je pravda, že tam ta žena má větší slovo. Takhle. Je to možná i tím, že ona má způsob, jak o tom rozhodnout. No. Chlap může jenom recitovat něco, jako, co by chtěl, nechtěl, jak se to představuje. To vlastně dominantně rozhoduje. Takhle to je. To je pravda, to mě nikdy nenapadlo, no.
Tak vidíte, no, a tam mám 4 děti. Hm. Já jsem o tom taky nepřemýšlel do té doby, než jste mi dal tu otázku, ne? No, ale něco na tom bude. No, a vy jste jak dlouho s paní? 4-5 let. Byl tam takto, takový začátek vlahej. Jo. A dobrý. Dobrý. Jo. No tak jako jsme rodina. A vytýká vám něco, co jako máte nějaký výhled? Vlastně za pát pámu ne, protože... Nemá čas teď. Jako není čas na to, no. Michal Novotný.